Tak, přeji hezké odpoledne. Otevírám pevně zařazený bod. Jedná se o návrh poslanců Heleny Válkové, Jany Pastuchové, Lenky Dražilové, Pavly Golasowské, Markéty Pekarové Adamové, Karla Schwarzenberga, Marka Nováka, Aleny Gajdůškové a Evy Matyášové na vydání zákona o poskytnutí jednorázové peněžní částky osobám sterilizovaným v rozporu s právem, sněmovní tisk 603, prvé čtení. Stanovisko vlády bylo doručeno jako sněmovní tisk 603/1. Prosím, aby předložený návrh uvedla za navrhovatele poslankyně Helena Válková. Prosím, máte slovo. Děkuji, pane místopředsedo, za udělení slova. Milé kolegyně, milí kolegové, předně vám moc děkuji, že jste umožnili, aby tento tisk byl představený a projednaný tak, aby mohl být případně, což doufáme my předkladatelé, postoupen do dalšího čtení. Je to taková ukázka, dovolte mi alespoň jednu větu na obecnou na začátek, že když jde o nápravu křivdy, a ta křivda je hodně daleko dozadu, tak se dovedou spojit všechny politické síly. Není to jenom hnutí ANO nebo KDU ČSL, které je tady podepsané na druhém místě jménem paní Pavly Golasowské, ale je to i TOP 09, Markéta Pekarová Adamová, Karel Schwarzenberg, Marek Novák, Lena Gajdůšková a tak dále. Jsou to lidé, kteří si uvědomují, že křivdy lze napravit vždycky. A my jako suverén, jako zákonodárce máme tuto možnost i v oblasti legislativní. V minulé vlády opakovaně se snažili otevřít tuto problematiku a většinou to ztroskotalo na tom, že buď byly odhady velmi vágní a nedoprovozené dostatečnou RIA analýzou a odhadem ekonomických nákladů a nikdo nechtěl platit 500 milionů nebo částky, které nelze vyčíslit, za prvé, a za druhé, při té určité velkorysosti nápravy křivd někdy unikaly ty právní aspekty. My jsme se jako předkladatelé velmi snažili, aby tohle nám neuniklo, protože jsme byli konfrontováni s tím, co se stalo u těch předchozích pokusů. A doufám, že se nám to podařilo. Ten návrh měl přesto některé chyby, čili návrh, který tady představujeme a projednáváme, měl některé chyby, na které upozornilo i stanovisko vlády, byť bylo neutrální. A ty nejpodstatnější bych tady ráda zmínila alespoň kratoučkým výčtem. Vláda upozornila, že úřad vlády nebude tím místem, který bude vypořádávat nároky poškozených žen, které byly poškozeny sterilizací, a to tady musím zdůraznit, která byla provedena buď pod nátlakem, nebo v rozporu s právními předpisy, nebo za okolnosti a situací, které porušují základní lidská práva, v tomto případě svobodný souhlas. A tady je třeba zdůraznit, že v tomto ohledu bylo daleko vhodnějším místem pro to, aby ty oprávněné nároky posuzoval jejich oprávněnost úřad nebo orgán, rezort, který k tomu má nejblíže. A po nikoli snadných jednáních se podařilo přesvědčit Ministerstvo zdravotnictví a Ministerstvo zdravotnictví se ukázalo jako být připravené a odsouhlasilo převzetí této role, což se potom promítlo v pozměňovacím návrhu, který jsem před rokem podala pod číslem 4217 a ke kterému se v podrobné rozpravě přihlásím. Kromě toho další vadou, kterou vytklo tomu předkládanému návrhu, byla absence novel souvisejících předpisů a i v této oblasti byla zjednána tím pozměňovacím návrhem, který jsem podala před rokem, náprava. Všechny ty požadované novely jsou tam již zapracovány. Ještě mi dovolte v úvodu zdůraznit, a mám málo času, takže opravdu se omezuji jenom na to nejpodstatnější, že ty nastavené podmínky se můžou zdát příliš přísné. Bude se muset ten nárok prokazovat. Nicméně
Myslím si, že i to je důležité pro to, aby ta průchodnost Poslaneckou sněmovnou byla vyšší než v minulých letech. Ty vágně nastavené podmínky, které byly dříve tou brzdou úspěšného projednání, opravdu vedly k nechuti poslankyň a poslanců takový návrh doporučit a do dalších čtení a úspěšně schválit. Takže pokud tady padne i kritická připomínka a může padnout, že budou těžko žadatelky prosazovat nebo prokazovat důvodnost svých nároků, tak zase lze spoléhat na to, že mají v případě, kdyby je neprokázali u ministerstva zdravotnictví, a to byla třetí změna, která je obsažená pozměňovacím návrhu, se obrátit na správní soudy, které potom už jejich oprávněnost, jejich nároku definitivně posoudí. Děkuji vám za pozornost. Já myslím, že ta nikoliv úplně nezajímavá důvodová zpráva, která obsahuje i historickou analýzu, dostatečně zdůvodňuje, proč byl návrh a za jakých okolností předložen. A já se tedy omezím jenom na toto stručné slovo, protože jinak bychom do těch 3 hodin tento tisk neprojednali. A omlouvám se, že tedy to moje expoze nebylo podrobnější. Děkuji. Tak, nyní prosím, aby se slova ujal zpravodaj pro prvé čtení, poslanec František Elfmark. Pane poslanče, máte slovo, prosím. Tak já děkuji za slovo, pane místopředsedo, kolegyně, kolegové. Tak jak tady již bylo řečeno, vláda tento zákon projednala a odsouhlasila dne 1. listopadu roku 2019, kdy se k návrhu vyjádřila neutrálním stanoviskem. Tento tisk je zaměřen na osoby, na kterých byla provedena sterilizace ve smyslu zdravotnického zákroku podle tehdy účinného zákona číslo 20/1966 sbírky o péči a zdraví lidu v souvislosti s provádějícími směrnicemi ministerstva zdravotnictví. Zákon se zaměřuje na specifickou problematiku představující sterilizační zákroky prováděné na osobách, které nebyly sami oprávněni ke sterilizaci dát souhlas. Jde o osoby nezletilé, osoby zbavené způsobilosti k právním úkonům nebo jejichž způsobilost k právním úkonům byla rozhodnutím soudu omezena a osoby, které trpěly duševní nemocí a jimž byla provedena sterilizace právě z těchto důvodů. Zákon směřuje k obětem v časové linii během období komunismu s přesahem do roku 1991, kdy i poté jsou teorie, že orgány státní sociální péče aktivně ovlivňovaly reprodukční chování žen skrze formální a neformální nátlak a motivaci k postoupení sterilizace. Počet odškodněných obětí nebo odškodňovaných obětí se podle průzkumu odhaduje zhruba na 7 tisíc. Toto číslo považuji za alarmující. Provedení sterilizací v rozporu s právem je bezpochyby zásahem do fyzické a psychické integrity člověka, která je v soukromém právu chráněna jako součástí všeobecných osobních práv. Náš poslanecký klub toto jednání v dobách minulých odsuzuje a souhlasíme, že obětem náleží satisfakce za porušení jejich osobních práv. Z pozice zpravodaje žádám Poslaneckou sněmovnu, aby pro tento sněmovní tisk hlasovalo kladně a pustila tento sněmovní tisk po číslem 603 do druhého čtení. A zároveň z pozice zpravodaje bych rád navrhl zkrácené projednání na 20 dní. Děkuji za pozornost. Moment, no teď už paní navrhovatelka vystoupila už, tak teďka já otevřu rozpravu. Takhle, kdyby byl hodně benevolentní, jestli chcete doplnit malinko svoje vystoupení, už to teda vystoupila, ale... Děkuji vám, pane místopředsedo. Ano. Jenom, aby neuniklo vaší pozornosti, že odhad maximálního počtu odškodňovaných obětí je 400. Těch 7 tisíc je celkem, to jsou i ty, kteří už nemají nárok, zemřeli a podobně. 7 tisíc je ta množina, která byla poškozená zřejmě, ale těch potenciálně odškodňovaných, pokud doloží svůj nárok, ještě je 400. Tak, ano, já otevírám obecnou rozpravu, do které mám přihlášení 3 poslance, nicméně z nějakého podivného důvodu tady mám i 3 faktické poznámky.
pan poslanec Vlastimil Válek, pan poslanec Jan Skopeček a pan poslanec Bohuslav Svoboda. Tak teď nevím, jestli je k tomuhle tomu bodu, ale nejsou ani To bylo, no tak je to tady k tomuto bodu. Takže já je odmažu. Právě já se radši ptám, abych neodmázul někoho, kdo pak tady bude na mě protestovat. Tak, takže paní poslankyně Golasowská vystoupí a připraví se paní poslankyně Kateřina Valachová. Tak, paní poslankyně, máte slovo, prosím. Děkuji za slovo, pane předsedající. Vážené kolegyně, kolegové, jsem moc ráda, že se tento návrh zákona dostal na projednávání na půdu Poslanecké sněmovny. Pokusím se být taky stručnější, nicméně musím tady zmínit některé důležité věci. Odškodnění oběti nezákonných sterilizací by vyřešilo velmi vážná porušení lidských práv a současně by bylo jasným signálem pro naši společnost, aby se podobné eugenické zrůdnosti v naší společnosti již neopakovaly. Stovky osob, které byly sterilizovány bez informovaného souhlasu, v období od roku 1966 zůstávají v České republice bez reparace. Mnozí, kteří byli sterilizováni před rokem 1989, zemřeli, aniž by dostali jakékoliv odškodnění. Promlčecí doba, během které je možno se svých nároků pro porušení osobnostních práv domáhat v občanskoprávním řízení, jsou 3 roky a podobné je to i s možnostmi v rámci trestního práva. Převážná část osob, které byly sterilizovány bez informovaného souhlasu, nebyla z tohoto důvodu nikdy za tuto újmu odškodněna. Jen výjimečně dosáhli někteří z žalobců, kteří byli sterilizováni v pozdější době, úspěchu v rámci individuálních soudních řízení. A teď možná trochu historie. V roce 2005 tady byla první souhrnná zpráva o této problematice, a to závěrečné stanovisko veřejného ochránce práv, který uváděl, že ve skutečnosti ve všech případech, které hodnotí veřejný ochránce práv, nelze říci, že ženy souhlasily se sterilizací nebo že byly dostatečně informovány o podstatě a důsledcích takového zásahu, aby jejich souhlas byl právně relevantní. V roce 2009 česká vláda vyjádřila lítost nad sterilizacemi osob bez informovaného souhlasu. V roce 2012 legislativa týkající se informovaného souhlasu při sterilizaci je definitivně přijata, a to v novele zákona o zdravotních službách. V roce 2015 byl vytvořen odškodňovací zákon, věcný záměr, který vládě předložil ministr pro lidská práva, bohužel vládou nebyl schválen. Problémy, které vyžadují řešení, tak za prvé oběti stárnou, mnoho jich už zemřelo a té reparace se nedožilo. Dále je to destigmatizace obětí, stále je nedostatek povědomí a porozumění mezi veřejností o povaze újmy a škod, které utrpěly tyto oběti. Individuální soudní řízení nejsou řešením pro naprostou většinu obětí, a to vzhledem k promlčecím lhůtám a dále nedostatku finančních prostředků na právní zastoupení u sporu s nejistým výsledkem. Odškodňovací proces by měl obsahovat vyšší odškodnění podobnou těm, které vláda vyplatila žalobcům, kteří uzavřeli smírné dohody v rámci žaloby u Evropského soudu pro lidská práva, či těm, které odpovídají individuálním přiznaným odškodněním v soudních řízeních dle českého práva. V návrhu zákona se navrhuje 300 tisíc pro jednu osobu, to je vlastně ta výše toho odškodnění. A jak už tady paní poslankyně Válková zmiňovala, jednalo by se zhruba o maximálně 400 osob. To znamená, že celkové náklady na odškodnění by činily maximálně 120 milionů korun a jejich výplata by byla rozložena minimálně do 5 let. Nejméně po dobu 14 let vládu České republiky opakovaně vyzývají taky všechny příslušné orgány zabývající se dohledem na dodržování lidských práv při organizacích Spojených národů, jako například Výbor OSN pro odstranění diskriminace žen nebo Rada pro lidská práva. Ještě chci zmínit, že oběťmi byli také muži a mnohdy také pacienti a pacientky v psychiatrických zařízeních. Já moc prosím o podporu tohoto návrhu a abychom jej poslali do druhého čtení. Děkuji. Tak,
Nyní faktická poznámka paní poslankyně Helena Langšádlová a připraví se paní poslankyně Kateřina Valachová v obecné rozpravě. Tak prosím, vaše 2 minuty. Děkuji za slovo. Vím, že jsme v časové tísni, a tak bych chtěla pouze krátce vyjádřit podporu tomuto zákonu, protože si myslím, že je to velký dluh, který bychom měli splatit a urovnat to, co se i v minulosti odehrálo. A jsem velice ráda, že tady tento návrh zákona je. Děkuji. Tak, nyní vystoupí paní poslankyně Kateřina Valachová a připraví se poslankyně Monika Jarošová. Tak, prosím, máte slovo. Vážený pane předsedající, kolegové, kolegyně, vážená předkladatelko, na počátku hledání spravedlnosti pro sterilizované ženy byl doktor Otakar Motyl jako první český veřejný ochránce práv. Já to pokládám za důležité zmínit, protože to byla velká autorita. A já samozřejmě tento návrh zákona podpořím a věřím, že právo je především o spravedlnosti a že se nám, kolegové a kolegyně, podaří konečným schválením tohoto zákona zákonem takovou spravedlnost pro ten zbývající zlomek sterilizovaných zajistit. Děkuji vám za pozornost. Tak a nyní poslední přihlášená poslankyně Monika Jarošová. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, vážené kolegyně, vážení kolegové, vážená vládo. Vyjádřím se k otázce nedobrovolných sterilizací žen a jejich možném odškodnění, za něž lobuje téměř 40 ženských organizací. Otázka údajných nedobrovolných sterilizací a případných odškodnění žen, které jimi byly postiženy, je otázkou velice citlivou. Od prováděných zákroků uběhlo totiž více než 30 let, a tak lze dnes již těžko zjistit, zda se jednalo o sterilizaci dobrovolnou, která byla provedena s písemným souhlasem té ženy, nebo nedobrovolnou bez souhlasu. To je opravdu dlouhá doba na to, abychom 100% určili, které ženy v době zákroku zvolily tuto metodu jako druh antikoncepce a dnes tvrdí, že k tomu byly dotlačeny pod nátlakem a které byly ke sterilizaci nuceny nebo k němu dokonce neudělili souhlas. Předkladatelé tohoto zákona tvrdí, že podmínky na odškodnění jsou splněny i přesto, že byla ženě poskytnuta sociální dávka, aby souhlasila s výkonem. Ale pokud se zákrokem souhlasila, to znamená podepsala informovaný souhlas a za to poté pobírala nějaké dávky, nevidím žádný důvod k odškodnění. Tehdejší finanční motivace na základě svobodné vůle nemůže přece být dneska důvodem pro poskytnutí další finanční kompenzace. Poskytnutí dávky je spíše dokladem, že žena byla řádně informována o povaze výkonu, souhlasila s ním a dokonce inkasovala finanční kompenzaci, což mimo jiné vede k domněnce, že s výkonem za kompenzaci souhlasily spíše ženy, které v rození dětí spatřovaly zdroj příjmů a proto jeho výpadek jim stát nahrazoval touto dávkou. Dělat z těchto případů kauzy hodné dalších finančních odškodnění nemá ani logiku, ani jakékoliv morální opodstatnění. Nechápu, pokud jsou ženy, které byly opravdu sterilizovány bez souhlasu, proč nepodali žalobu ihned a někdy čekali i 40 let. Po takové době totiž bude skoro nemožné dokázat, že lékaři tehdy jednali v rozporu s právními předpisy. Přijetím tohoto zákona bychom krom jiného v podstatě potvrdili, že u nás probíhaly nějaké státem systémově prosazované nucené sterilizace a otevřelo by to dveře k dalším nepravdivým spekulacím, že se v nich pokračovalo i po roce 89. Proto ty ženy neměly čekat 30 a více let a měly podat žalobu i hned po roce 1989, pokud cítili, že byly sterilizovány bez souhlasu a že se jim děla křivda. Při posuzování toho, zda došlo ke sterilizaci v rozporu s právem, je třeba také vycházet z právních předpisů platných v té rozhodné době, a to zákonem o péči o zdraví lidu, a podle něho bylo možné sterilizaci provést jen se souhlasem nebo na vlastní žádost. Jiná možnost nebyla. Tehdejší právní úprava tedy již od počátku předepisovala jako základní podmínku pro provedení sterilizace souhlas dotčené osoby. Jedná se o směrnici Ministerstva zdravotnictví ČSR ze dne 17. prosince 1971
o provádění sterilizace, kterou navíc schvalovala sterilizační komise. Nejčastěji ji lékaři doporučovali tu sterilizaci při vícenásobném porodu císařským řezem, kdy bylo zřejmé, že další porod by ohrozil život matky. Často se používala při dalších zdravotních problémech, které by mohly nastat při dalším těhotenství. A vždycky to schvalovala sterilizační komise. Jak jsem již uvedla, prokazování by bylo složité, myslím si, že spíše nemožné. A jak zde bylo řečeno, jedná se dneska už jenom o 400 osob, které musí nějakým způsobem doložit svůj nárok. Děkuji. Tak, žádnou další přihlášku do obecné rozpravy nemám. Teď se podívám, jestli se jenom nehlásí. Nikdo se nehlásí, takže já končím obecnou rozpravu. A táži se, zdali má navrhovatel a zpravodaj zájem o závěrečné slovo. Máte? Tak, paní navrhovatelka, prosím. S výjimkou posledního projevu kolegyně Moniky Jarošové, s kterou si dovolím nesouhlasit vaším prostřednictvím, pane místopředsedo, protože není to tak, že by to řízení o nároku bylo jednoduché a je upravené v paragrafu 6 předkládaného zákona. Všem ostatním děkuji za vyjádření jejich podpory a dovolím si požádat vás o souhlas s tímto návrhem a jeho postoupení do dalšího čtení, kde samozřejmě každý bude mít ještě možnost zasáhnout do toho legislativního procesu a do té finální podoby návrhu. Děkuji. Tak, takže nyní se budeme zabývat, že tady nemám žádný návrh na vrácení či na zamítnutí, nyní se budeme zabývat návrhem na přikázání výborům k projednání. Nejprve rozhodneme o přikázání garančnímu výboru. Organizační výbor navrhl přikázat předložený návrh k projednání petičnímu výboru jako výboru garančnímu. Navrhuje někdo přikázání jinému výboru jako garančnímu? Nikoho nevidím, takže já zagonguju. No, můj gong odezvu nemá, koukám, takže... Takže přistoupíme k hlasování. Já zahajuji hlasování, kdo souhlasí s tím, aby předložený návrh přikázán k projednání petičnímu výboru jako garančnímu výboru. Kdo je proti? Hlasování číslo 222. Přihlášeno 98 poslanců, pro 77, proti žádný. Konstatuji, že tento návrh byl přikázán k projednání petičnímu výboru jako garančnímu výboru. Organizační výbor navrhl přikázat tento návrh dalšímu výboru. Má někdo návrh na přikázání dalšímu výboru či výborům k projednání? Žádný návrh nevidím, takže budeme hlasovat ještě o jednom návrhu, a to je návrh pana poslance zpravodaje Františka F. Marka na zkrácení lhůty pro projednání ve výboru 60 na 20 dnů. Takže já zahajuji hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 223. Přihlášeno 99 poslanců, pro 66, proti 2. Návrh na zkrácení na 20 dnů byl přijat. Tímto končím první čtení tohoto návrhu.